Ahoj děti. Na straně 53 nadepsané D9 pokračujeme třetím cvičením. Vy už automaticky čtete zadání. Ano. Spočítej a napiš. Mám vám radit, co tam budete doplňovat, jaká znamenka. Slyším, že ne. Tak dobře, přerušte video, vypočítejte, no a potom si porovnáme řešení. Souhlasíte? Výborně, tak se dejte do práce. Tak ta kontrola. Máte číslo 11. Co jste udělali se sedmičkou, abyste ho zvětšili na osmnáctku? Mhm, tak 11 plus 7. 19, co doplníme? Minus 6 rovná se 13, od většího čísla jde k, menšímu. Od osmičky k desíce za pomocí dvojky. A s tou dělám co? Přičtuji. 8 plus 2 rovná se 10, 9 minus 5 rovná se 4. A už říkejte jenom plus minus. Minus. Plus. Tady. Jo, už slyším. Plus. Tak, třetí sloupeček. Minus slyším. Hele, stejná čísla, ale jiný výsledek. Ano, protože tady bude plus. Plus minus. Podíváme se na řešení. Výborně. Takže všichni, kdo jste to takto vyřešili, se pochvalte.